Přivedla mě sem tvoje zbabělost, kapitáne. Teď ti dám přednášku o Nagakeboros. První lekcí je pohyb. Pohybuj se, nebo zemři. Takže se dokážeš pohybovat. Život je oceán. Plav kupředu, nebo se utopíš. Druhou lekcí je soustředění. Jen ti, co mají skutečnou vizi, vidí. Připrav se. Jasnost přináší účel. Třetí lekcí je pravda. Pohleď. Staň, kapitáne, vedl jsi dobře. V životě nemůže být odpočinku. Vše je pohyb. Obloha, moře, vše je Nagakeboros.